šmaky a uděláme si dneska krůtu na český díku vzdání. Tahle má zhruba 12 kg. Na krůtu budeš potřebovat krůtu, my měli 12 kilovou, ale postačí ti 8 kilová. Jedno máslo, 3 stroužky česneku, sůl, čerstvý pepř a hladkolistá petržel. 2 snídky rozmarínu, 2 citróny, 2 cibule, 1 jablko, 1 pomeranč, 1 cider, 3 masitá keříková rajčata, 300 g kvalitní slaniny a 2 bobkové listy. Příloha: 2 kg brambor, 1 smetanu, 1 máslo. Ještě jednou bych chtěla poděkovat firmě Zephyr, od který máme tady tu krůtu. A jak už jsem se zmínila, má 12 kg a úplně si nejsem jistá, jestli to 12 lidí sní. No, jestli jste zvědaví jako já, tak určitě to dokoukejte až do konce. Tak jdem na to. Smíchej si máslo s prolisovaným česnekem, přidej pepř, sůl a na hrubo si nakrájej hladkolistou čerstvou petrželku a najemno si nakrájej čerstvý rozmarín. Přidej kůru a šťávu z biocitronů. Tu kůru opatrně, nestrouhej ten citron úplně do bíla, jenom opravdu ty žluté části. A proč z biocitronů? Protože není chemicky ošetřený, tak ať to máš prostě čistý. Ta vůně toho másla, citrusu a bylinek a česneku je prostě parádně svěží. Teď pořádně osol a opepři tu krůtu zevnitř a na půlky si nakrájej jablka, cibuli, citron a pomeranč. A nejlepší by bylo, abys tam dal úplně nejvíc spíš té cibule, aby převáhala, protože ta dělá právě tu omáčku a je úplně vynikající. Tak, teď vezmi to parádní připravený bylinkový máslíčko svěží a musíš ho dostat pod kůži té mrše. Musíš ho dostat pod kůži té krůtě. A to buď prstama, anebo lžící. Zkus to nejdřív lžící, ale mně se to dělalo líp prstama. To máslo nám vlastně zajišťuje tu šťavnatost těch prsou, protože ta krůta má úplně mega prsa a nechceš je mít vysušený. Takže až dostaneš všude možně to máslo, tak určitě jedej i na stehna, takže opatrně vem nějaký ostrý, nabroušený opravdu nůž a opatrně sjeď po tom stehně, abys ale nepřekrojil maso, pouze tu kůži. Takže úplně stejným způsobem dávej máslo i na to stehno. To máslo, který ti zbyde, zkus tam trochu nechat, tak určitě tím potři ještě celou tu krůtu, ať opravdu není vysušená, úplně z vrchu celou jí potři, všude. Tak, teď to pořádně osol a opepři z vrchu a potřísni to olivovým olejem, aby se ti to nepřipeklo. A teď to dáš do trouby na 220 stupňů, zhruba na 30 minut, aby se maso hezky zatáhlo. Potom, co máš to maso zatáhnutý, tak ho pěkně vyndej a naneseš na něj ale opravdu kvalitní slaninu. Od nějakého poctivého místního řezníka. Pro Mariánsko-Lázeňský můžu doporučit řezníka Frice, který sídlí v Drmoule a tam jsem tu slaninu sehnala. Je fakt výborná, nádherně voní. A tu slaninu teďka dáš po celý té krůtě, snažíš se fakt všude, aby ta krůta byla šťavnatá. Až budeš mít slaninou hezky poskládanou, přijde na řadu alobal, celý to vlastně zabalíš do alobalu, aby se to v té troubě mohlo hezky a rovnoměrně péct. Teď vrať krůtu zpátky do trouby a dej tam tak 180 stupňů a počítej, že na každý kilo váhy je tak půl hodina. Takže my máme 12, takže to vychází na 6 hodin. Aha. Konečně krůtu vyndáme z trouby po 6 hodinách. A teď tam přidej na 200 stupňů a sundej z ní alobal a dej pod grill na nějakých 20 minut, aby se udělala kurčička. Poznáš to podle té slaniny, aby byla fakt tvrdá. Když je krůta krásně zlatavá,
tak teď vlastně přijde to nejdůležitější a to je omáčka. Takže si krůtu vyndej z trouby a sundáš z ní tu tvrdou slaninu, nebo tu stvrdlou tím pečením, vlastně ona se krásně speče, takže je opravdu pevná. Sundáš tu slaninu z ní veškerou a nakrájíš ji na nějaký kostičky, kroužky, jak ti to vyjde, je to jedno. A z té krůty sundáš ty krásné křídla a toho biskupa. Toho biskupa a ty křídla si taky nějak překrájí na menší kusy, aby se ti to pak hezky smažilo dohromady i s tou slaninou. A zároveň s tím ovocem a s tou cibulkou, kterou máš v té krůtě. Vem cibule a citron, co ti zbyl z té krůty zevnitř a taky je nějak pokrájej, oni jsou krásně měkoučký a přidej to teďka k té slanině, k biskupovi a k těm křídlům. Dej to společně na pánev a osmahni. Pro vůni můžeš přidat ještě česnek, který si s trošku rukou jakoby rozmlátil a hoď tam ještě pár snítek rozmarínu. Nakonec přidej na kostičky rajčata a celý to podlej s ciderem. Nech to celý zredukovat, ať se chutě spojí a abys měl krásně hustou omáčku. A teď je to na tobě, jestli to propasíruješ přes sítko anebo takovým tím ponorným mixérem. Podávej s poctivou bramborovou kaší. A proč s kaší? No, ta kaše se úplně maximálně hodí k té omáčce a je opravdu výborná. Já dělám bramborovou kaši tak, samozřejmě z brambor, ale přidám tam hodně smetany a másla. A ještě jí osol. No jako, není to úplně nejzdravější jídlo, ale zase jsem nikde neříkala, že budu vařit jenom dietně. Takže tak. Tak, 12 kg jsme pokořili a my se na to teďka jdeme vrhnout společně s našima kamarádama. Asi na mě vidíte, že už jsem úplně hotová, děláme to už strašně dlouho, takže určitě napište nějaký komentáře, rady, sdílejte to video, dejte like, dislike, co já vím. A počkej, tady ti tečou sliny na klávesnici, tak uklidni se. Hele, dobrou chuť a někdy si udělej ten recept taky. Hezký díku zdání a čau. Musíš mi ukázat, jestli jo nebo ne. Takže jo? Tak to děláme na etapy prostě, stejně to budeš stříhat. No, budu, no. No tak jo. Tak, potom co máš to maso, zase tak. Když je krůta krásně zlatavá, tak co je... Dobrý reper, ty vole. Když je krůta... Já taky. Takovej vzkaz pro Michaela. On je teďka na záchodě. Smrdíš? Nebo teprve budeš smrdit? OK.